Bohem, zlatá školo. Je tak těžké rozloučit se s věcmi, které milujeme. Opustit to, co máme rádi, je jako vytrhnout kus sebe. Raf! Víš, že nechci, abys odešla. Já taky neurý, ale provedla jsem špatnou věc. Pošlou mě zpátky do Andílkova. A jak se máme loučit s lidmi, které milujeme? Když máte někoho rádi, stane se vaší součástí. Říct mu s Bohem je jako přijít o část srdce. To nejde! Nevěřím, že tě pošlou zpět do města síry! Přiznal jsem svou chybu. Když mě vyhodí, bude to nejmenší. Já to nedovolím! Když tě chtějí hodit na ulici, tak jedině přes moji mrtvolu! Sulfusy! Profesoři nás chtějí vidět. Máme jít do prezidentského sálu. To znamená, že... Už se rozhodli, jak nás potrestají. Po dlouhém přemýšlení jsme došli k verdiktu. A je to, skončil jsem. Nejprve se vrátíme k našemu turnaji světla a tmy. Rozhodnutí jsme nezměnili, oba týmy prohráli. Proto dva z vás, jeden anděl a jeden ďábel, budou muset ihned odejít. Myslí to vážně? Já tomu nevěřím. Ale koho chtějí poslat domů? To není fér. Ticho, už jsme rozhodli. Nebudeme tolerovat nepokoje. Prosím, pokračujte. Promiňte, profesoři. Říkám, žádné námitky netolerujeme. Věc je uzavřena. My jsme ještě k celé věci nic neřekli. Prosím, vyslechněte nás. Tak mluvte jasně. No, Gabe, Mišo, co chcete? Nabídnout sebe. Chceme, abyste vybrali nás pro vyhození ze školy. Myšo, jsem tvou nabídkou šokována. Jak ušlechtilé. Dala by se čekat od Anděla Gabea, ale od tebe? Není to žádné ušlechtilé rozhodnutí, ale je správné. My jsme v první řadě udělali chybu. Svěřili jste péči o ně nám, Oraf a Sulfuse. My měli zodpovědnost za jejich činy. To my jsme zklamali. A já věřím, že ten, kdo udělá chybu, za ní musí zaplatit. Anděle stejně jako ďáblové. Podle starých tradic turnaje byste měli naší žádosti vyhovět. Ale je to jen na vás. Výborně, pak okamžitě opusťte školu a nevracejte se. Raf, chci se teď rozloučit. Chtěl jsem ti pomoci. A pomohl si mi. Díky, Gabe. Pozdravuj za mě město Síry, ano? Jsi opravdu vykutálený student. Díky, Mišo, moc to pro mě znamená. To taky doufám. Gabe, Myšo, musíte jít hned teď. Teď ještě k druhému rozsudku. Trest pro Raf a Sulfuse. Teprve se rozhodne dle uvážení našich sfér. Rozsudek přijde od vyšších a nižších sfér a mezi tím s námi Raf a Sulfus ve škole zůstanou. Jo! Zase se tak moc neradujte, nic nebude jako dřív. Než pošlou obě sféry svá rozhodnutí, budou muset Raf a Sulfus po celý čas nosit amulety omezení. Amulety budou úplně blokovat jejich moc. Stejně tak nebudou moc létat. Za žádnou cenu neopustíte brány školy, rozumíte? Vaše pozemšťany přidělíme někomu jinému z obou stran. Helen a Julie dostane na starost Uri. A tvým protivníkem se stane Gus. Na Matthewa bude dohlížet Kabirie. Tvým soupeřem se stane Mickey. Je rozhodnuto, toť vše. To není fér. Někdo na nás nastražil past. Moc dobře to víte. Ano, víme, ale je mi líto. Tak s tím něco proveďte. Už jste hledali toho nepřítele? To je vážně skvělé. Všechno tu je. Rychle, dej pokoj do pořádku.
Má paní, mám to dělat sám? Nemůžete použít nějaká kouzla? Jistě, že můžu, ale nechci. A nezapomeňte udělat váš domácí úkol. A ne, zase jsem prospal celou hodinu. Ale to je učitelova peněženka. Co mám dělat? Má peníze. Sulfusy, potřebuju pomoc. Mám problém s Matthewem. Ty určitě budeš vědět, co s tím. To už není můj problém. Ano, já vím, ale nikdo ho nezná líp než ty. Proto bych chtěla, abys mi pomohl s jeho rozhodnutím. Jasně, že s tím špatným. Je to přece úžasná situace, jako dárek. Pomůžu ti, protože se nudím. Nejdřív musíš porazit Mickey v místnosti úkolů. Nikdy mě nedostaneš, holčičko. Nebuď si tak jistá, můj kůň je rychlejší než tvůj. Možná ano, ale ty vážíš 2krát víc než já. Směj se, dokud můžeš, čertice. Lepící křídla. Dobrý trik, svatoušku. Ještě není konec. Divoká křídla. To ne, co teď? Není se čeho bát, věř mi. No tak, koníku, do toho. Moje kočičky si tě teď dají k obědu. Ať to zkusí. Připrav se, gumová křídla. Uhni, překážíš v dopravě. Říkala jsem, že vyhraju. Fajn, první pokus u Matthewa máš ty, ale pamatuj, že si ho ještě nezískala. Ten ubohý chlapec si neví rady. Skutečně potřebuje trochu postrčit. Křižáku, aktivuj moji přeměnu. Klid a más. Pozor, jedu. O, co to vyvádíš? Jen takový malý trénink. Mám skateboard druhé generace. Co je druhá generace? Speciální deska. Je ještě mnohem lepší než skateboard Černá smrt. Co? Rychlejší než Černá smrt? Jo, tyhle jsou už k ničemu. Ty taky jezdíš, ne? No jasně. Tak proč si takovej skate nepořídíš? Řekni, kolik stojí? Cena přece nehraje vůbec žádnou roli. I kdyby stál celý Mailand. Fajn, jak teď chtít, aby peněženku vrátil? Hlavně se nedej, ať zažije učitelovu situaci. Co? Já jsem ztratila svou moc, takže tomu celkem rozumím. Možná by potřeboval oživit paměť a zodpovědnost. Díky. Co bych si bez tebe počala? Určitě už to brzo zjistíš. Oni tě nevyhodí, Raf. My tě potřebujeme. Dobře, tady jsi. Lulu, aktivuj moji přeměnu. Bránit a chránit. Angie Town, for whom the moment to grow up is there. Get rid of all your fears. The reward's on the way if you keep having faith. Který bys chtěl? Tenhle nebo ten? Jo, tenhle. Kolik stojí? $200. Co? Kde to je? Podívej, hochu. Jestli nemáš peníze, jen marníš můj čas. Ne, počkat, měl jsem je vážně, musíte mi věřit.
Myslím, že jsi ztratil tohle. No, moc krát děkuju. Musí být strašné to ztratit. Mě neděkuj, vrátila jsem, co bylo tvoje. Udělal bys to samé. Tak jo, hochu. Chceš ten skateboard? Ne, rozmyslel jsem se. Kam jsem ji dal? Kam jsem ji založil? Ach, tady je. Díky bohu, díky bohu. To bylo báječné, Mickey, byla si skvělá. To Raf, bez ní bych to nezvládla. Vážím si uznání, ale nepomáhá mi cítit se líp. Neboj se o sebe, Raf, máš pravdu na své straně a to stačí. Má paní. Mám hotovo. To je moc dobře. Teď běž. Až bude třeba, zavolám tě zpátky. Ano, má paní. Nyní je čas, abychom znovu pokročili. Vše je uzamčeno v těchto zdech a také ukryto v mém srdci. Já nikdy nezapomenu na své utrpení a svou oběť.